Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JI-104 se věnuje grafům goniometrické funkce tangens. Příklad číslo 1. Sestrojte graf goniometrické funkce fy se rovná tangens 2x x minus pi čtvrt. Nejdříve sestrojíme graf funkce tangens x. Ta je periodická a její nejmenší perioda je pi. Jejím definičním oborem je množina reálných čísel, do které nepatří liché násobky pi půl. V těchto bodech má funkce tangens asymptoty. Oborem hodnot této funkce je množina reálných čísel. Asymptoty jsme proto sestrojili v bodech minus 3 poloviny pi, minus pi půl a 3 poloviny pi. Zelené body znázorňují základní body grafu funkce. Pomocí těchto bodů sestrojíme graf funkce tangens x. V bodě minus 7 čtvrtin pi má funkce hodnotu 1, v minus 5 čtvrtinách pi minus 1, v minus pi je hodnota 0, v minus 3 čtvrtinách pi hodnota 1, v minus pi čtvrt má funkce hodnotu minus 1, pro nulu je tangens rovna 0, v pi čtvrt je hodnota 1, v třech čtvrtinách pi minus 1, pro pi 0, v pěti čtvrtinách pi 1 a v sedmi čtvrtinách pi minus 1. Nyní můžeme nakreslit graf funkce tangens x. Sestrojíme graf funkce tangens x minus pi čtvrt, to je všechny body se posunou po ose x doprava o pi čtvrt. Nejprve posuneme asymptoty grafu funkce podle tabulky, kterou máme vyobrazenou. Všechny tyto posuny znázorníme černou šipkou. Asymptota minus 3 poloviny pi se posune do minus 5 čtvrtin pi. Asymptota minus pi půl se posune do bodu minus pi čtvrt, pi půl do třech čtvrtin pi a tři poloviny pi do sedmi čtvrtin pi. Vlastně celý původní graf funkce tangens x posuneme po ose x doprava. Zakreslíme nové asymptoty a ty původní odstraníme. Původně zelenou barvou vyobrazené základní body grafu funkce tangens x také budeme posunovat o pi čtvrt. To znamená, že ke každému původnímu bodu hodnotu pi čtvrt přičteme. Zde vidíte, jak se budou body posunovat, což si také v zápětí vykreslíme. Opět označíme některé důležité body. Minus 7 čtvrtin pi, minus 5 čtvrtin pi, minus pi, minus 3 čtvrtiny pi, minus pi čtvrt, 0, pi čtvrt, 3 čtvrtiny pi, pi, 5 čtvrtin pi a 3 poloviny pi. Modrou šipkou znázorníme, jakým způsobem se tyto body budou posunovat po ose x.
Modré puntíky pak představují nové body, ve kterých bude procházet graf funkce tangens x minus pi čtvrt. Ukážeme si, jak se bude měnit hodnota grafu této funkce. V minus třech polovinách pi je hodnota 1, v minus pi hodnota minus 1, v minus třech čtvrtinách pi hodnota 0, v minus pi půl 1, v nule minus 1, v pi čtvrt 0, v pi půl 1, v pi minus 1, v pěti čtvrtinách pi 0 a v třech polovinách pi minus 1. Graf funkce tangens x minus pi čtvrt kopíruje původní tangentoidu tangens x. A zde již vidíme samotnou funkci tangens x minus pi čtvrt. Naším úkolem je zobrazit tuto funkci s dvojnásobným argumentem, tedy funkci tangens 2x x minus pi čtvrt. Tato funkce má poloviční periodu pi půl a proto přibudou další asymptoty grafu funkce. Červenou šipkou znázorníme, jak se budou asymptoty měnit. Perioda této funkce je poloviční, proto asymptot grafu funkce přibude. Nové asymptoty procházejí body minus 3 poloviny pi, minus pi, minus pi půl, 0, pi půl, pi, 3 poloviny pi a 2 pi. Odstraníme původní asymptoty a červenými puntíky znázorníme nové nulové body grafu tangens 2x x minus pi čtvrt, tedy body, ve kterých bude tato tangentoida protínat osu x. A sestrojíme funkci tangens. A zde máme obrázek výsledné funkce tangens 2x x minus pi čtvrt. Příklad číslo 2. Sestrojte graf goniometrické funkce fy se rovná minus tangens x plus pi půl. I zde vyjdeme ze základního grafu funkce tangens x. Asymptoty grafu funkce budeme posunovat o minus pi půl, to znamená doleva po ose xové. Posun asymptot naznačíme černou šipkou. Minus 3 poloviny pi se znázorní v minus 2 pi, minus pi půl do minus pi, pi půl do nuly a 3 poloviny pi do pi. V těchto bodech vykreslíme nové asymptoty grafu funkce. Minus 2 pi, minus pi, 0, pi a 2 pi. Odstraníme původní asymptoty a budeme posunovat základní body grafu funkce. Bod minus pi na minus 3 poloviny pi, 0 do minus pi půl, pi do pi půl a 2 pi do 3 polovin pi.
zelené puntíky představují základní hodnoty původní funkce tangens x. A černá šipka opět znázorňuje jejich posun po ose x doleva o minus pi půl. Tak získáme nové nulové body, které znázorníme modrými puntíky. Jsou to body minus 3 poloviny pi, minus pi půl, pi půl a 3 poloviny pi. V těchto bodech vykreslíme graf funkce tangens x plus pi půl. Naším úkolem je sestrojit graf funkce minus tangens x plus pi půl, což znamená, že celou funkci tangens budeme točit kolem osy x, a to tak, že původní funkce tangens je rostoucí a my ji překlopíme na funkci klesající. Zde je znázorněno otočení. A toto je již samotný výsledný graf funkce minus tangens x plus pi půl.